Jsem opravdu moc ráda, že tady můžu dneska přivítat hosta z nejvzácnějších, pana Jana Hrušinského. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Jak se vám teď daří a divadlu hlavně v loňském roce? K nám putovaly zprávy, jak je to špatné ohledně sponzorů a tak, a že se nám budete zavírat. Tak uklidněte nás, že to tak není. Ne, divadlo funguje, máme v podstatě téměř nepřetržitě vyprodáno, takže nemůžu si stěžovat v tomhle smyslu. Mohlo už by být trochu tepleji a víc svítit sluníčko. Tak to je věc, kterou neovlivníme, tak ty sponzory na ty snad trošku páky máte. Ale podle toho, co jsem četla, tak vy jste si to trošku zavařili angažovaností vlastně. Jak vy to vidíte? Patří do divadla politika? Já myslím, že politika patří do života. Já bych nechtěl vůbec jaksi vést polemiku o tom, jestli jsme si zavařili nebo nezavařili, nebo jestli má být člověk opatrný, nebo jestli může říkat svobodně to, co si myslí. Já si myslím, že jaksi občanská společnost, jejímž se cítím představitelem nebo příslušníkem, tak může skutečně jaksi dávat najevo svoje pocity a říkat, co si myslí, tak jak to je, a nazývat věci pravými jmény. Nemyslím si, že jsme si nějak zavařili, protože sice je pravda, že odešel sponzor jeden, ale v zápětí se nám přihlásili jiní, těm bych chtěl poděkovat touto cestou, a život jde dál. Je pravda, že jsem už z mnoha uměleckých úst slyšela postesk, že lidé vám často zazlívají, že se vůbec vyjadřujete k politice, že to přece nemáte dělat, vy máte bavit. Víte, vyčítají mi to většinou periodika typu Parlamentní listy nebo Rukojmí a Aeronety a já nevím, Pravé prostory a tak dále. A jinak normální média, normální lidé a inteligentní lidé mě nic nevyčítají a spíš bych řekl naopak, že cítím velikou podporu v tom, co říkám, a spoustu lidí se ke mně i přidává. A myslím, že to není nic nenormálního, protože žijeme už 30 let ve svobodné zemi a neměli bychom jaksi o tuhle výsadu a vymoženost přijít. Navíc vy to máte vlastně i v rodině. Váš tatínek byl svého času v politice. Táta nejenže byl v politice svého času začátkem 90. let, ale říkal nahlas, co si myslí, v době, kdy se to nesmělo, a měl kvůli tomu skutečně velké problémy. My se k tomu určitě dostaneme. Tak to já takové problémy nemám a nemůžu se s tím vůbec srovnávat s tím, co prožíval on, jo, protože to on skutečně 8 let nesměl nic dělat a ti soudruzi ho pronásledovali dost tvrdě za jeho vlastně názor, jo, za nic. Vlastně. Nicméně, jak už jsem říkala, byl opravdu aktivně v politice potom po revoluci, když ano. Mohl. Vy jste ho v tomhle ohledu nikdy nechtěl následovat? Kandidovat někam? Víte co, on do politiky taky nechtěl. Jo. On v podstatě chtěl v 90. roce, to bylo v těch červnových volbách, prvních vlastně svobodných volbách u nás, tak chtěl jak si pomoct nebo podpořit Občanské fórum, a proto přijal tu jejich výzvu, aby kandidoval, a měl podmínku, že bude kandidovat z nějakého nevolitelného místa. Ale dostal asi 170 tisíc preferenčních hlasů. Naprosto očekávaně. A protože to byl poctivý chlap, tak neutekl a jaksi poctivě si ty 2 roky tam odtrpěl v tom parlamentu, v tom federálním shromáždění, a zastihl tam tu dobu, kdy docházelo k nejrůznějším překvapením a asi i zklamáním v podobě různých jaksi válek pomlčkových a v boji o jaksi téměř už rozdělení republiky a tak nebylo mu tam úplně dobře. Necítil se tam úplně dobře. Vás nelanařili? Moc bych se tomu divila. Já jsem dostal několik nabídek, asi 5x, 6x, naposledy před týdnem, teď, abych kandidoval do Senátu, do nějakých doplňovacích voleb. A vždycky jsem to odmítnul, protože vedu divadlo na Jezerce. A víte, divadlo, když ho chcete dělat poctivě, tak ho musíte dělat naplno. Jo. To není nic, co by se dalo udělat levou rukou.
a nebo co by se dalo dělat 2 dny v týdnu. Jo. To nejde to prostě. Když chcete, aby to divadlo mělo hlavu a patu, aby věci, které se tam dějí, měly svůj smysl a důvod a abyste jaksi byla obklopena lidmi, kterých si vážíte a kteří něco dovedou, tak musíte jaksi pro to mnoho dělat. Jo? A to nejde dělat jaksi tak, že budete sedět na 10 židlích. Jo? A tak nebyl byste prvním šéfem divadla, který zasedl? Nebyl, ale naše divadlo je dobré. Říká Jan Hrušinský. Jak už jsme před chvílí nastínili, tak život Jana Hrušinského a vlastně celé rodiny je propojený nejen s divadlem, ale i s politikou. Pokud jsem to správně našla, tak už v roce 55, když vy jste se narodil, tak váš tatínek dostal nějakou důtku nebo byl pokárán za to, že nepodal ruku nějakému sovětskému tvůrci a pak se to táhlo dál a dál. No, měli jak moc to všechno výměnu, ovlivňovalo měli takovou, život? Přijel nějaký sovětský, já nevím, jestli to byl režisér nebo nějaký jaksi politruk, který v městských divadlech pražských, kde tehdy táta působil v 50. letech za ředitele Oty Ornesta, tak tam měl takovou přednášku jaksi o tom, jak se má žít. A táta mu dal najevo, že je dospělý člověk a že si jaksi, tak, jak se má žít, určí sám a že to ví, že ho o tom slušně řečeno nikdo nebude poučovat. Jo? A nevím, jestli tam nepadla i nějaká facka. Ale výsledek byl ten, že rok nesměl nikde filmovat, nesměl se nikde objevovat mimo to divadlo. Jo? Ale tak to byl ještě dobrý zákaz, protože to byl rok jenom. Jo? Pak ten horší přišel potom v době normalizace, počátkem těch 70. let, kdy téměř 8 let nesměl dělat vůbec nic a vlastně mu nikdo nic neřekl. Jo? Vždycky všichni říkali, asi vás nikde nechtějí, jo? A jenom mu volali režiséři, že ho chtěli obsadit, ale že nesměli, že vždycky byl škrtnutý z toho obsazení. Kdy jste tohle to začal vnímat vy? Jako dítě? No, já jsem to začal vnímat poměrně brzo, protože mě kvůli tátovým politickým názorům nevzali do pionýra. Jo. Což tehdy mě to mrzelo, protože ve druhé třídě celá třída všichni šli do pionýra, dostali ten rudý šátek a my jsme tam s maminkou museli jít. A všichni k tomu šátku dostávali Nanuka. A mě nedali ani toho Nanuka, jo, jenom jsem se na to musel dívat. A já jsem nevěděl, proč tehdy, jo, samozřejmě. Jo. Ale bylo to hloupý samozřejmě, jo, protože tu dobu tvořili a vedli hloupí lidé. Že jo, to, ty komunisti prostě, to bohužel to tak je. No, to je oni si vyřizovali na osmiletém klukovi prostě účty s dospělým člověkem. Jo. Já si neumím představit, jak toto osmileté dítě, nebo i menší, větší, vnímá ten nápor těch zkreslených informací, které se k němu hrnou ze školy, z médií, odevšad. A teď je doma ten táta, který mu třeba vysvětluje, že je to jinak. Ono to tak bylo skoro ve všech rodinách. To není nic neobvyklého, že se prostě na veřejnosti říkalo nebo tvrdilo něco jiného, než o čem lidi mluvili doma. Jo. Proto jsou Češi národem chalupářů vlastně, že utíkali před realitou, že jo. Na ty chaty. My jsme pak, to je zajímavá věc, vlastně zajímavá zkušenost, že my jsme v 90. letech, když jsme pak se rozhodli, že založíme divadlo, tak jsme prodali dům, který jsme měli na venkově a říkali jsme si, že se otevřel celý svět a že už jako doba chalupaření skončila a že není třeba vlastně mít ten druhý domov a to zázemí takové, kam by člověk utekl před realitou. A skutečně to chvíli tak fungovalo a pak jsme po nějakých asi 10 letech zjistili, že nám to hrozně chybí a že už bychom zase radši někam zalezli občas, jo, před tou realitou. A tak už teď zase jezdíme a všimnul jsem si, že silnice jsou opravdu plné zase, jo, vždycky v pátek nebo v sobotu. To je pravda, hodně se píše o tom, že je to novodobý trend, že ty chalupy se začínají. Že už lidi zase utíkají. Opět, no, přesně, no. Tak, přesně tak. A my to zažíváme. Otázky, se máme bát nebo ne? No, já bych se trošku bál, protože my to zažíváme i v divadle. Že se změnila mentalita publika. Teď v posledních asi 4, možná 3 letech intenzivněji lidé jaksi čtou mezi řádky a reagují na věci
podobným způsobem, jako reagovali před listopadem 89, jo? Že si dosazují vlastně i tam, kde jsme někdy to ani nemysleli původně, když jsme zkoušeli tu hru, tu inscenaci, tak při premiéře třeba ještě a po pár reprízách ještě to proběhlo vlastně úplně normálně a najednou začíná třeba být potlesk nebo tak na místech, která až pak nám dojde, že vlastně aha, tak tady asi si ty lidi to vyložejí tímhle tím způsobem. A nebo někde tomu i my vyjdeme vstříc, že skutečně děláme věci, které jsou jaksi ryze aktuální. Já nevím, hrajeme třeba výtečnou dramatizaci románu Timura Vermeše Už je tady zas. To je o tom, jak se probudí Adolf Hitler v současné době. A to je neskutečně aktuální představení a někdy to probíhá jak malá demonstrace v tom divadle, že to ty lidi tak berou bouřlivě opravdu, že jednak se tím baví a jednak občas to je tam ticho, že by bylo slyšet spadnout špendlík, jo, když si uvědomí, že vlastně něco podobného prožíváme teď, jo, že stačí tak strašně málo, aby ta zrůdná ideologie, ať už nacistická nebo komunistická, ovládla naše životy znovu. Jo? Asi jsme nepoučitelní. Říká Jan Hrušinský. S Janem Hrušinským se vrátíme zpátky vlastně do dětství, do dospívání a opět se tam objevují ty problémy s režimem. Kdyby se nic nedělo, kdyby bylo všechno normální, tak bych se ptala jenom asi na to, jak jste to měl těžké nebo lehké se slavným tatínkem, ale musím se ptát, jaké to bylo, když jste měl tatínka, který nesměl pracovat a vy jste vlastně začínal? Tak já jako měl jsem zaprvé krásné dětství, jo, to určitě ta 60. léta byla úžasná. Přestože táta byl tehdy hodně zaneprázněn a nebyl moc doma, že dělal třeba dva filmy na jednou a zkoušel velkou roli v divadle a tak, takže skutečně byl hodně vytížen. Ale vy jste se ptala spíš na ta 70. léta. Tak to samozřejmě bylo těžké, protože mě bylo 15 let v roce 70 a vlastně jsem vstupoval do světa, kde někdo proti mé vůli jaksi tlačil ty dveře a chtěl je zavřít. Že? A možná ani tak, i bych řekl, že mě někdo s těmi dveřmi praštil pořádně do tváře, jo? Když jsem chtěl vejít jaksi dovnitř, jo? Do toho hereckého světa. Když jsme se, protože vlastně jedna z prvních věcí, kterou jsem dělal, byla velká role ve filmu Evalda Šorma, Lítost. A ten šel hned do trezoru, jo? Takže to nikdo ne... Asi bych se možná celá ta kariéra moje pak vyvíjela jinak, kdyby to svobodně pokračovalo dál, jo? Kdyby to mohlo být svobodně. Pak jsem dělal ještě s režisérem Jiřím Bělkou v televizi podle scénáře Františka Pavlíčka. Ta inscenace se jmenovala Smrt Sokratova. A tu taky nikdy nikdo neviděl. Jo? Ta ještě navíc se točila na Ampex a mám i určité pochybnosti, jestli vůbec existuje ještě. Jo? Jestli to dnes, protože vím, že v 70. letech, 70-71, že to nové vedení televize tehdy dávalo příkazy likvidovat ty inscenace, jo? Které byly trochu problematické nebo měly problematické, z jejich pohledu problematické autory. Jinak samozřejmě, víte, já to tak jako beru, já na ty rodiče hrozně rád vzpomínám a hrozně mi chybí a tak mám s nimi tolik krásných zážitků a tak bych si s nimi chtěl povídat teď, jo, když už to nejde. Jo. Tenkrát jsem to tak nevnímal, samozřejmě. Jo. Tak bývá, když se člověk může ptát, no, tak se neptá. Přesně tak, no. Teď bych si s tátou hrozně chtěl popovídat o divadle třeba, jo, a o mnoha věcech, protože on o něm hodně věděl. A tak myslím, že bychom si hezky popovídali. A povídali byste si i třeba o té politice, o tom, jak mu bylo, když jenom opravdu seděl doma a čekal, jestli se něco změní. Bylo mu špatně, bylo mu nepříjemně. No. Bylo to takové, jako to byly takové malé psychické vraždy, jo, co oni dělali, ti soudruzi, protože táta v té době měl asi 3 infarkty. Podívejte se, pan Heger byl dohnán k tomu, že dal výpověď v Národním divadle, že jo, a za 2 dny na to zemřel. Jo. To jsou skutečně zločiny, které zůstaly nepotrestány, bohužel. Vás ale také našetřili. Vás zkoušeli přemluvit, abyste se přejmenoval. Absolvoval jste i výslech. Kde jste vzal sílu tohle všechno zvládnout? A když to řeknu, tak nevykašlal se vlastně na to herectví a jít nějakou jednodušší cestou? Tak zaprvé teda musím říct, víte co, to, že já jsem měl nějaké problémy v těch 70. letech, nebyla moje zásluha.
tam byl v podstatě, byla to taková gestapácká metoda, protože ty komunisti vlastně mají velmi podobné metody, jako měli nacisti. A oni se zkoušeli všem možným způsobem zlomit tátu, jo, aby odvolal podpis pod 2000 slov a aby si nasypal popel na hlavu za svoje postoje v 60. letech. A k jeho cti budiž řečeno, že to nikdy neudělal. Tedy, jo. A jedním z těch jaksi pák, které na něj použili, bylo to, že začali tlačit na jeho děti. Jo. To znamená, že mě i mýho bráchu jak si se pokoušeli různým způsobem zlomit. Jo. Že na mě třeba chtěli, měl jsem točit film na Barandavě v roce 72 s režisérem Hníkem. A přijelo ráno pro mě auto, udělal jsem kamerové zkoušky, měl jsem kostýmy vybrané a tak. A přijelo pro mě auto, že jedeme na natáčení, ale místo k těm ateliérům jsme jeli k řediteli, k technickému řediteli Barandova, to byl tehdy nějaký pan Steiner, myslím, že se jmenoval. A tam byl plná místnost těch komunistů a byl tam producent toho filmu, který byl Rudý až za ušima. A tam mi dali takový papír přede mě, že jestli chci točit ten film, takže mám podepsat, že se zříkám svého otce a že se přejmenuju a že to budu celý natáčet pod nějakým uměleckým jménem. Jo? Že budu mít zajištěný, že budu točit jako hodně, že budu mít otevřený dveře teda na Barandov a to. Tak já jsem chvíli na to koukal, nevěděl jsem, jestli je to vůbec pravda, co se děje. Tak jsem ten papír pak odstrčil směrem k ním a domů jsem šel pěšky, to už mě nevezli teda, jo. A pak jsem 2 roky jsem tam nesměl na ten Barandov, jo. Ale to říkám, to nebyla moje zásluha, jo. To byla jenom způsob, jak jim vydírali toho otce, jo, který tím neskutečně trpěl samozřejmě, protože měl pocit, že nám jakoby brání v tom, abychom normálně pracovali, že jo. Vypráví Jan Hrušínský. Jak vlastně dnes po tom všem, co jste zažil kvůli své touze hrát, jak vnímáte herectví, divadlo? Co to pro vás je? Já mám divadlo hrozně rád a měl jsem potom tu lásku k němu zdědit, protože to nebyl jenom táta, ale i dědeček a babička, a prababička a pradědečkové z otcovy strany, kteří divadlo celý život dělali. Vlastně od malička jsem byl obklopen tím divadelním prostředím. Navštěvoval jsem divadelní představení díky mamince a tátovi taky. A neustále vlastně u nás bylo téměř běžné, že jsem přišel ze školy a v obýváku seděl Jan Werich s dramatikem Vratislavem Blažkem a hráli s tátou karty, jo, nebo tam byl téměř dennodenním hostem Josef Kemr, jo, který byl tak jako téměř patřil do naší rodiny. Jo. Jako to byli, oni byli velcí přátelé s tátou celoživotně. A celá řada dalších herců, jo, že jsem byl někde, šel jsem s klukama do kina a druhý den jdu a doma seděl Miloš Kopecký s tátou. Já jsem byl úplně, mě hořeli uši, že to, takže z toho jsem byl nadšený, jo, že se s takovými lidmi můžu stýkat. Jo. A vždycky jsem si říkal, sakra, že to ty kluci nevidějí, že tady se ví tenhle člověk. Mohu se zamachrovat. No. U vás to asi ani nemohlo být jinak, ale právě na tom jevišti vlastně začaly ty obrovské zdravotní problémy. To trápení, kterým byste prošel. To asi nebylo způsobeno divadlem, ani možná, i když možná určitým nějakým stresem, asi taky trochu z podnikání spíš, než jaksi z divadla jako takového. Já si na jeviště spíš chodím odpočinout, jo, když hraju. Jo. A nehraju přehnaně, hraju asi v 5 hrách nebo v 6 hrách, to znamená tak 10x do měsíce asi hraju, jo, jinak ne. A no, zdravotní potíže jsem měl asi před 3 lety z banality. Čekala mě operace žlučníku a vyklubala se z toho asi 7- nebo 8-hodinová operace a pak druhý den ještě jedna. A následně jsem byl uveden do umělého spánku. Dostal jsem oboustranný zápal plic, utrhla se mi nějaká tepna, která vede k srdci. A prostě jsem si užil jakoby takový ten dotek toho druhého břehu. Jo? Že jsem měl možnost tak jako téměř vidět, co to je, jak to je. Jo? Vy jste byl vlastně 12 dní v tom umělém spánku. V tu chvíli mě to nepřipadalo tak špatné, protože v tom umělém spánku vás udržují
takovým koktejlem jaksi různých opiátů. Tak. Takže já jsem byl na takovém 12-denním tripu, jaksi ve stylu mých milovaných Beatles. Jo. Viděl jsem jaksi papírový taxíky a holky s kaleidoskopickýma očima. Pamatujete si všechny ty sny vlastně představy? Já jsem, teď už to je trošku rozmazaný, jo, ale když jsem přišel z té nemocnice a ještě vlastně, když jsem se probral z toho spánku, tak jsem to viděl úplně konkrétně, ten 12-denní sen, který jsem měl. Viděl jsem neuvěřitelné vlastně věci, úplně nepravděpodobné. I setkával jsem se tam s lidmi, kteří už dávno nebyli na světě třeba, jo. Už zemřeli. A seděli jsme s Jirkou Kodetem u něj na nějakém večírku, v tom kouřili jsme doutníky a on mi říká, člověče, co to děláš tady, to je perský koberec, tohle tady nemůžeš, a mě crčela z břicha krev na ten koberec, jako, tak takovýhle sny to byly, jo. Nebo jsem točil, měl jsem roztočený film a Bolek Polívka mě v tom snu, mě tam přivezli na to natáčení a prasklo mi to břicho zase. To se tam furt někde opakovalo. Jako jo. A začalo to samozřejmě prosakovat krz ten kostým. A Bolek Polívka mi v tom snu nabízel, že mi to zašije, že to nic není, že to umí, že už to jednou dělal. Jo. Jiřina Bohdalová třeba, která tam nehrála v tom filmu ani, jo, tak říkal, no tak to jsme se měli úplně zbytečně, no, to znamená, že tady budeme teď čumět a zase pojedeme domů, no. Jak je to, jak když se potom člověk z takového dlouhého spánku probudí? No je to zvláštní, říkám, že já jsem měl pocit, taky jsem, část těch snů se odehrávala v Rakousku a v Německu, nevím proč vůbec, jo, a měl jsem pocit, že na mě mluví ty sestřičky, a tam na mě někdo začal mluvit česky, jo. Já jsem nevěděl, co se děje, co to je, jako kde jsem, vlastně vůbec jsem netušil, jo, a byla tam manželka dcery a něco mi říká, já jsem je přesvědčoval, že to tak není a byl jsem opravdu skálopevně přesvědčen, že to, co se mi zdálo, byla realita. Vy jste prý nemohl mluvit vlastně těsně po tom, co jste se probudil. No několik dní a musel jsem jakoby ukazovat na písmena a skládat slova a věty a dokonce jsem nebyl schopen ze začátku ani trefit to písmeno, jo. Že to nešlo, ta koordinace. Vlastně jsem se učil všechno jak mimino, jo, všechno znova. A bylo to jenom 12 dní, takže kdo tohle to zažil delší dobu, tak ví, o čem mluvím. Vy jste se opravdu po druhé narodil. Jak moc vás se změnila taková zkušenost? No, budete se divit, ale změnila mě pozitivně, bych řekl. Já jsem si tak jakoby přeskládal určité životní hodnoty. Ztratil jsem určitou ctižádost hereckou, teda to určitě, jo, a to je obrovská úleva, jo, že netoužíte po ničem, co ani třeba, čeho ani nemůžete třeba dosáhnout, jo, že, takže to se vám hrozně uleví. Je to tak jednodušší ten život. Jo, a víte, že některé věci, jako třeba zdraví, jsou na prvním místě, no, protože od nich se odvíjí úplně všechno, co žijete. Jo, a životní radost vlastně, jo, že je strašně důležitá. A štěstí, životní láska, takovéhle věci, že jsou prostě nejvíce v životě. Co pohled na smrt? Jak se změní, když ji člověk vlastně pohlédne do očí no, z velké radost, blízkosti? No máte radost, že jste to přežila. Máte třeba větší strach? To mě vlastně, vidíte, to mě nenapadlo ani, jo. A já jsem ani tehdy neměl strach, jako spíš, teda já jsem tak jako vlastně nevěděl ty problémy velký, jako to jsem se dozvěděl až ex post, ale spíš ten strach prožívalo moje okolí, jo. Ale zase na druhou stranu byly úžasné zprávy a hrozně mě potěšilo, kolik lidí mi fandilo, kolik lidí mě podporovalo, jo. Dozvěděl jsem se, že pan kardinál Vlk za mě vedl mši nějakou za moje uzdravení, jo. Což je úžasný, jo. A dokonce i napříč jaksi několika různými vírami a náboženstvími, jo. Že vím, že sestry Boromejky jako, že o mně mluvili moc hezky, jo, a v nějaké židovské synagóze taky, že byla vedena nějaká mše. Takže jako skutečně to mám nahoře, to mám dobré. Máte velké zastání všude. Jo.
jednom rozhovoru, který jste dal vlastně krátce po tom svém uzdravení, jste říkal, že doufáte, že nespichnete a nebudete se znovu cítit jako nesmrtelný. Tak nespichnul jste. No, tak zapomínám. To víte, že zapomínám. To je pravda. No. Tak to je asi lidská přirozenost, že všechno špatné tak jakoby z paměti vytěsňujete a snažíte se žít naplno. Jo. A ono by to ani nebylo hezký, ani by mě to nebavilo, kdybych nemohl žít naplno. Jo. Takže neomezuju nic. Jo. Co vás čeká v roce 2019? Na co se těšíte nejvíc? Tak máme za sebou už první premiéru. V roce 2019, 24. ledna, jsme měli premiéru s Jaroslavem Duškem a s výtvarníkem Petrem Niklem a s hudebníkem Ondrou Smejkalem. Text Jaromíra Rašína, Sláva strojů a měst. Zajímavé, takové netypické představení do našeho repertoáru. Hodně aktuální taky, ale ten text byl napsán v roce 29 a je zvláštní, jak ten autor vzdálený příbuzný Alojza Rašína, Jaromír Rašín, jak věděl o životě hodně asi. Jo. Je tam tak, jako třeba říká se tam věta, tak civilizaci hold, ta se nám moc nedaří zatím, tak musíme ji zkoušet tak dlouho, až ji jednou trefíme. Jo, tak je to vlastně to je hrozně optimistický, ta hra. Jo. A v podstatě je o včelách a o tom, jak by si lidstvo mohlo vzít příklad z toho, jak žijí včely. Pardon, ale teď budeme zkoušet další hru. Původní českou novinku Matěje Balcera, Pánský klub s Milanem Steindlerem a Zdenkem Žákem v hlavních rolích a dalšími herci z Jezerky. A pak bychom měli dělat velkou věc, takovou podle Šándora Máraje Svíce dohořívají, dramatizoval Christopher Hampton, jmenuje se to Oheň a popel. Já bych se rád držel tedy toho názvu Marajova, Svíce dohořívají, a měl by tam hrát Milan Kňažko, paní Sonja Červená a ještě jeden herec, kterého zatím neprozradím, ale myslím, že by to bylo pěkné, kdyby to tak dopadlo, jak si to já myslím a jak si to přeju. Budu držet palce. Hostem pořadu Až na dřeň byl Jan Hrušínský. Moc krát vám za to děkuju. Děkuji. Mějte se krásně. Taky. Na shledanou. Taky to s vámi uteklo.